3 a kámoška si dělá domácí úkoly. Co je? To bylo ofous, ona šla ta kamarád, ona mě málem viděla s váma. To bylo tak těsně, neříkejte, jo. Potichu. Oh no. Potichu. Já jsem to nebyla, jsem to jenom matu. Já to nejsem. Co budeme dělat, holky? Eli, uklidila jsem ti všechno do aktu. Děkuju. Co budeme dělat? Kali, počkej. Víte co? Ten mobil, který jste viděli, že když Mia, tak ten byl Kali. To je kamarádce, která tady je. Víš co? Prostě to bylo tak dobrý. Jdeme tam znova. Jo, pojďte. Ne, že promluvíte. Jo, potichu. Kde jsi? No tady jsi, tak co ta Aina má říct toho? Jo. A je přírodovědu. Konečně. Nevíte, kde mám mobil? Nevíme. Ne. Nevíme. Je? Co to tam je? Já jsem to roztekla. Kali. Co Aina, hotová? Jo. Jsem Přírodověda. Jo? I co jsme to tam měli, čeština má? Ztratila jsem mobil. Jo, vážně. Doopravdy. Počkej, vážně? Jo. Co to tady je? No, za mě to bylo. Trošku rozteklý. Já nevím, ale kdy máš mobil. Máme pro tebe jedno překvapení. Jaký? Máme pro tebe překvapení, pojď. Jste mě vzali mobil. Ne. Jdeš? No jasně, že. Tak jo, tady máš papír. Co to je? To je jedno. Taková animace trochu. Není hotová, ale já si to nechat, se jí to nepoplete. Aha, ty tady máš číslo, jo. Chytrá holka. Ale vy nevíte, kde mám mobil? Nevíme. Jsem doufala tady. Počkat. Tak budu natáčet já, jo. Pojď ten mobil. Ale co je? Nějaká smutná. A jo, ten mobil, že? Co nejdřív. Ale kde by mohl být? No já jsem teďka volala s taťkou. A to jsi byla doma, jo? Já jsem byla tady, pak jsem ho odložila někam. A
jdou a teďka neuvidíte. Dobře. A najednou zase to odstupneme s tím tématem. Uděláme jí to, že najdeme na zemi, na schodech mobil. Počkej, Položíme tam ten mobil a jí se musí jít vrát do plejtoudu. Máme plán, se musí jít vrát. Michala, tady máš to plejtoudu. A kde by mohl jít mobil? My si hrajeme. A, Mio! Já jsem Mia, jo? Je! Kalino! Škoda. My jsme měli plán. Bravo. My jsme ho zrovna našli. Tak jsme chtěli udělat, že by našli. Pojď ho dělat to plejtoudu. Je to plejtoudu. A tohle si beru. Děkujeme za plejtoudu. No děkujeme, si hodná. Kali, chytej. Kali. Počkej. Skutálí se ti plejtoudu. Počkej. Můžu. Kali, co ti plejtoudu. Se ti Tady. skutálí z vrchu. Ne, ale není to. Počkej, já mám počkej. Vezmi to. Mio. OK. Kali, tady máš. Chytej si. Já. Pod postel. Vidím za. Pojď za mnou. Hele, já mám ucpanou na... A pak nevidím nohy páčky, oni neuvidí na mě. Uvidíme. Nechceš to jako dát víc tam, ať na nás nejde vidět? No takhle. A to tu samka. Tak jo. Posuň trošku tam. Jak? Tady je tyčka. Jsme zrovna ve skrýš. A vážně, to je super. Jsem ráda, že nás Kali nevidí. Tady ještě něco, ať je... Ona nás krčí holky. No, Kali? Co? Pojď za náma na záchod. Nejsme na záchodě. Ve skrýš. Mě už to padlo. Pojď za náma na záchod. Promiňte, ale už musíme jít.